Ten jsem chtěl říct na spad Last Us, 2. Jakože nechápu ty zkazky, co tam byly, ještě než to vyšlo, potom co to vyšlo, jakože tam zabili Joel a vlastně, že tam hrají za tu mužatku, aby mi to přišlo celé, že to totálně zapadá do sebe a že ta hra je totálně jako koncepčně úplně perfektní. Jako jo. Ještě jsem to nedohral. Jsem tam na té lodi, kde prca tu mužatku, tam přišlo skoro jako gay porno, jo? to bylo úplně jako střelené, šílené. Jsem si říkal fakt, že ta baba nemá žádné kozy a že fakt jsem si připadal, jak bych se dělal na gay porno, no, no a tak to je no. Ale že jako ta hra je totálně perfektní, tam není co vytknout, za mě to je desítka určitě. Jako je to dlouhé, graficky pelahodné, člověk tam má pořád, jak se posouvat, e, pořád ho to tahne dopředu, aby to hrál dál, dál. Za miluxusní luxusní, ani mi jako ne, že nevadilo, že zabili toho Joe'la, ale jakože ten začítek to vůbec jako nekazí, on ti to vlastně vysvětlí, proč se, jak stalo, že, no tak. Ona mu zabila, jako on ji otce, že, jak toho doktora, jak zachraňoval. Tak to celé dávalo jakože smysl. No a chtěl bych určitě další díl, že? Mě zajímalo, co si o tom jako myslíte o té hře vy, jako jestli vás to bavilo, nebo vás nebavil ten příběh, jako že tam zabili toho Joela že vám to prostě vadilo tak, že vám to zkazil ten zažitek. Za mě to jako ten zažitek vůbec nekazí a ta hra nemá chybu, jakože, no. No, co ještě? Asi už nic. Ještě bych chtěl, abyste mi napsali do komentářů po tohle video, co si o té hře myslíte a jestli vám vadilo, jestli zabili toho Joela, nebo vám to bylo úplně jedno. To je asi už tak všechno. Daj!